Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Tady jsem si psal takový zajímavý výroky premiéra, který se týkají finanční krize, protože tam mě dost zajímá taky. A co mě zaujalo, že premiér Topolánek říká, že některé země si na finanční krizi jen hrají. Třeba Island to hraje s takovou vervou, hele, že si hraje na to, že jako bankrotuje celý a Rusové to s nima hrajou, že jim jako půjčejí 4 miliardy. Pěkná hra. Premiér zdůraznil, že je připraven na nadcházejícím summitu Evropské unie naprosto tvrdě. Opakuju, jo, naprosto tvrdě. Vetovat jakékoliv návrhy, které půjdou nad rámec selského rozumu. Čili tvrdě, co bude na celský, bude pryč. No, víte, on selský rozum, že jo? Já podle selského rozumu si říkám, on si totiž taky stěžuje, že ty opatření o garanci vkladů způsobují pohyby depozit ze země do země. No, jenom tak podle selského rozumu, já nejsem žádný ekonom, žádný bankér, žádný finančník, já jsem slušný člověk. A jenom tak podle selského rozumu, ta krize se dá vyřešit. Tam jde jenom o to, aby lidi nepanikařili. Tak já si myslím podle svého selského rozumu, že ty vlády proto řekly, garantujeme vklady, protože když lidi nebudou blbnout, tak to tu vládu nic nestojí, než tu větu a ten klid. No ale pak jsou země, které podle selského rozumu naprosto tvrdě tohle odmítají. Takže to jsou ty země, které když tak můžou přijít o ty depozity. Protože ty lidi si to dají do těch zemí, kde je ten klid, kde ta vláda řekla jednu větu, která jí třeba nebude nic stát. Takže já bych jenom dodal, že není sedlák jako sedlák, není hlava jako hlava, není selský rozum jako selský rozum. Ale abyste nebyli nějak deprimovaný, pokud jde o finanční krizi a garance vkladů, dobrá zpráva je, že v třídění odpadu z PVC jsme se dostali před Německo. Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. V úvodu bych vám rád pustil, co jsem si našel na internetu, protože znáte to, ten český fotbal se vyvíjí a zároveň je to takový zvláštní naleziště národního folkloru. Znáte ty odposlechy s rozhodčím a podobně, kamarádi to inscenovali. Teď se objevila nová novinka, kde dokonce je trenér reprezentačního mužstva, který mluví s jiným trenérem fotbalového mužstva. A podívejte se, že přece jenom se to trošku vyvíjí. Tak já bych poprosil o to, co jsem si stáhnul z internetu. Ale mě nefunguje ucho. Nevím, tady nejde ucho. Namávnutí. To se nedělá, říkám, zde, to si nedělá. No, ale tohle to nemám rád. Já ti to říkám jenom. Já ti to jenom říkám. Kam si to, no to mě nezajímá, co máš si. Ale když tam jsem já, víš, že jsem dal za duchu, tak to nedělá. Chovej se slušně, uči mě. Já se k tobě chovám slušně. Já už jsem na to vyrost tohle, co si můžeš ty na mě dovolovat. Ty si na mě nemůžeš dovolovat nic. No tak se chovej slušně. Nepovíkuj na mě. Ale buď rád, že žiješ, ty ubrečenej. Když si stěžovat na strahu. Tebe mám rád jak osinu v prdeli, to ti můžu říct. No já? Na tebe? Tak ty lžeš od začátku života. Proto jsem udělal jednu největší chybu v životě. Ty jsi chtěl fotbal, aby šel fotbal dopředu? 5 let to držel, ty vole. Ty víš jak? No. Ne, Viktorce, ty to víš? No. Rukový mikrofony fungují. Pojď, pana Tenajko, tam si vyskakuj. Nehlaš si, že jsi hrál v Dukle někdy, ty. To vůbec nikdy neříkej. Ale vůči mě se chovej slušně, já se vůči tobě chovám. Já jsem se choval taky, já jsem ti to řekl, to nebereš taky to teďka. No neberu, když tak dáváš do čur... ...tom pasáckej, já jsem tady. Tak co? No, to mě nezajímá. Ano, poprosím Zdeňka Šťastného, trenéra domácích a Petra Radu o hodnocení zápasu. Vidíte sami, že ta situace se výrazně zlepšuje. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jiří Macháček. Macháček, unavený po premiéře asi, kterou měl právě v těchto dnech a měl premiéru Nestydy, takže mě bylo jasný, že to byla role pro tebe jak dělaná, ale ještě jsem se dočet, že jsi na ní spolupracoval sám, na Nestydovi. Sám ne,
Ne, že jsi na ní taky spolupracoval. No tak jo, ale sám ne. Na co jsi tam jako doplnil? No, konec jsem vymyslel třeba. Konec? Mm. Aha, čím to končí? No a zase nesmysl to prozrazovat, teďka třeba by byli nějaký diváci, kteří by tam šli a jo, víš, ne, co tak... to je jako... Ne, a mě zajímá jenom ten nápad, že jo, jako nemusíš popsat tu situaci, ale je to jako překvapivý. Ne, to ne, ale... Normálka. Čili takový klasický nápad. Už se můžu napít. To je brzo, člověče. To musíš ještě něco říct. No a řekni mě, prosím tě... Já myslel, že jsem v pořadu Uvolněte se, prosím. To, a to je normální buzerace. Jako normální buzerace. Aby si se neuvolnil třeba na můj úkor pachově nebo tak nějak. Hele, jednou to riskuješ. Ježišmarja, a máš to nějak vyzkoušený, že si tohle můžeš dovolit? Ne, protože já tuším, že ještě přijde nějaký host a nechci tam ty nohy vlastně. A když třeba jedu ve vlaku, tak si taky sundám boty. Jako... Napiš to, že jsi přišel o vodu teďko. Chceš říct, že když se obojuju, tak už jí stejně nedostanu? Ne, já už teď bych ji ani nenašel, jak se mi motá hlava. Prosím tě, od kdy to máš s těma nohama? Myslíš ponožky? Ponožky to je jediný, co mě chrání. Ale... Ponožky, tyhle ponožky už mám měsíc, prosím. To věřím. Já typoval ještě díl, člověč. Já jsem si říkal, tyhle ponožky, kdy já je naposledy viděl, to bylo, když jsi byl tady možná, ne? To bylo 2006. No. Ono to houby vydrží, ty to nosíš 2 roky a už je to vyšlapaný, vy? No. Ale já to občas tak jako víš, přepudruju, prostě, aby nebyly vidět mapy. Tyhle pudry, ty pudry nekupuj, to jsou vyhozený prachy. Blbost. Já to musím potvrdit, to je k ničemu. Ty taky trošku investuješ, ne? Jako já. Ty taky? Já teda jsem z toho utek teďko. Co ty? Ty jsi to stih, jo? No. Já to nestih. Nestih. Takže se koupeš, vi? Ne, tak furt ještě nejsem v červených. Nejseš, jo? No, ale kleslo to hodně. To je... Hodně, čověče. No. A za kolik tam lítáš? No tak, takovou 6 jsem tam nechal, no. Nekece. Mm. 6? No ale to bych neříkal veřejně před lidma, protože... Budou, víš, ten oni, v televizi... Víš, kolik je průměrný plat, ty budou mě nenávidět. Jako... Nebudou, oni tomu nebudou věřit. Dík. Teď máš 2 děti, viď? Nebo 3, kolik? 2. 2, no to taky hodně. Vím o 2 teda. No, nerouhej se, já jsem to taky dělal, jak jsem dopadl. Čili 2, jak jsou starý? Holčičce je 6,5 a klukovi je 1,5. No, tak to je krásný ještě. To je krásný, no. A co dělej, když tak je přiješ utahanej domů? Hele, je to horší furt. Vozím ráno do školy teďka, to je od září začala škola, že jo? No. Takže každý den vozím do školy, jako jo. A teď pracuju spíš po večerech, viď, jako. A v jiných městech, než ta škola je, třeba, jako jo. Takže se vracíš v noci prostě a ráno... No. A ráno musíš rovnou jedeš do té školy prostě, no. Já vím, no. Teď najít tu školu někdy, viď. Třeba, jo. A holčička se učí dobře. Počkej, já se lehnu obráceně, protože já tě vůbec ne... Což se na no, že bysme to udělali takhle, viď. No. Ale, prosím tě, holka se teda učí dobře. Oni nemají známky, takže já nevím. Jo, ale tohle je pro mě horší, dej si ty nohy, prosím tě. Je to blbý, jo. Tohle není dobrý, hele. To je jako dost palba a... A ono, my se taky nevejdeme do toho, no, do záběru. Ale jednu nohu bych utáhl z kamarádství. Ale jo, já si ty boty dám, jako no. Ale 2 jsou palba. Tak já jsem myslel, že fakt Uvolněte se, prosím, jako jsou ne, to je prostě... to Uvolněte. No, dobře. To je, ale tak samozřejmě s tím, že má někdo nohy v rychtiku, že? To, kdyby tady ležela nějaká mladá půvabná baletka, hele, tak se nic neděje, naopak, člověk to přivítá. Ale já se zeptám, vadí vám to, jako, že jsem si zvolil ty boty? Tak ona polovina nemůže mluvit už. Ty první řady jsou úplně podebraný. Dobře, dobře, no. No a Jirko, co bys ještě chtěl říct, aby jsi tak jako odpočal? No tak to by bylo nejlepší neříkat nic a jen si poležet, jo. Chtěl bys chvilku jen tak ležet? No. Vždyť jsi doteďka ležel. No, co neznamená, že jsem naleženej, vy. No ne, jestli jsi sem přišel jít normální 8-hodinovku, to tu nezvládne. No, ale já vím, že ne, no tak jako, to je za to nějaký honorář, tak povídej, ptej se. Tak dobře. Tak Jirko, jak jsi začínal? No tak to bylo těžký, no. Začátky jsou těžký, vy. Nikdo to tě nechce, je, no. Nikdo tě nezná. Nikdo ti nevěří. No, to je strašný. To znáš taky ne. To taky, je... no. Já ani nezačínal radši.
ale povídej. Ty jsi šel rovnou doprostřed. Je za to nějaký honorář, tak povídej. Ale jo. Takže nikdo tě nechtěl, no a dál. A já nevím. Pak tě někdo začal chtít. No. Ty jsi měl být třetí hozel. Že bysme pak jenom zhasli, víš. Byl by klid. No. A tak řekni, co tě v poslední době nejvíc osvěžilo. No tak třeba tenhle pořad je fajn. A tak to si řek hezky. Že jo. To mě nějaký probralo na chvíli. No. To bych ti ty nohy odpustil, jednu. Ale ne, tak třeba, když si takhle děláš ten film a zpíváš, že ono je to lepší, než dělat jenom jedno, viď? Dej mi napít. Můžu to zvážit, no. S tím, že samozřejmě minimálně zaslib, že ty nohy zůstanou tam, kde jsou, teda jo, já jsem to pochopil, že jo. Tak, prosím. Děkuju. No, nemáš zač. Hele, ještě mě řekni, ty když takhle to jako prolínáš, tak na druhou stranu jsem koukal, že jsi ale alergický na něco, třeba ženit už se nechceš teď, viď? Ženit? No. Jsi byl jednou? Jednou už jsem byl, no, ale tak jako já mám skvělou ženu vlastně. Ne, to se neptám, já se ptám, jestli se nechceš ženit teďko, že jo? Ne, no, jako to se nedá stihnout, je toho moc. Prostě. Jenom kvůli tomu? To je jenom kvůli tomu, jo? Ne, ne, tak jako, ježišmarja, důvodů by se našlo, proč. Tak mi najdi nějaký, já to beru jako zpřízněnou duši, rozumíš? Jako. Na mě taky furt útočej, proč se neženíme, nevdáváme, že jo? No, no, tak já mám jako strach, že bych, proč ty se že bych jako vlastně, jako by víš v tom, když by mi to někdo tu, že jako když bych tu zodpovědnost za ten vztah předal na nějakou jakoby instituci nebo na nějakou třetí osobu takzvaně, no. Že už bych za to nebyl zodpovědný já a že bych vlastně jako najednou, víš, jako prostě jsi, ten vztah jako by prostě třeba se rozpad. Že by se pokazil jako. No to ne, že já bych se pokazil, že ten vztah bych se pokazil jako, rozumíš. No ale jako, že by se pokazil tím, že bys měl pocit, že za ten vztah má zodpovědnost něco třetího. Něco jako, třetího, no, jako že bych to delegoval jinam, než jako takhle to vím, že to je jako moje, jakoby, z mý strany. To je dobrý, to a její, že to je z její strany a že prostě proč nějaký předseda Národního výboru ještě v tom jo, má, tady tu, motat jako. Má tu minci velkou do toho řeči nějaký. No, no. Já jsem ještě říkal, kdyby to ještě šlo tak, že by se člověk oddal někde na zahradě jenom tak ve třech, jo, ale to musíš na úřad, jo. Ve třech? No, jako ten oddávající a ty dva. To se ženy zeptám teda, jako jestli. No, ten oddávající a ty dva. Jo, že bychom, aha, no to by bylo ale zajímavé, kdyby ten oddávající musel zžít se všema těma lidma, který oddal. To by bylo trest, správně. No, to si myslím, že ne, ale to nejde, ty musíš na úřad, že jo? No nebo do kostela, že jo, jako. Na úřad nebo do kostela, to máš jedno, jako to je prostě to je jedno, instituce jako instituce. Všude plno lidí, že jo? No to je toho moc. Ne, tak ale jednou jsi se ženil, to ti to nevadilo a teď už se ne, to jsem se poučil docela, jako vlastně, no. Jo? No. A proč tě, jako, proč se žena rozvedla, jako? Žena se rozvedla, no tak my jsme se domluvili nakonec o tom rozvodu, no. Jo. Ale ono to bylo tak, že vlastně my jsme byli spolu nějakých asi 9 měsíců a pak jsme se teda rozvedli, protože už se to nedalo dál, jako. Jo. Neměla, už jste byli utáni. No, jasně, bylo jo. Toho moc. Bylo toho moc. Jiří Macháček. Tamčím směrem, kterým kránu se rozléhá křik kormoránů. Tam ten nebe s mořem zpívá, v té dálce vlce ostrov skrývá. Země, kterou zázrak stvořil, palmy, džungle, písek, skály a jenom jeden úzký záliv. Tam je přístav, malý přístav, a když vítr začne správně vát, tak vyplouvá. Sandokán, Sandokán, velký vládce a pán oceán. Sandokán, Sandokán, zase z přístavu vstříc nový vítězí teď vyráží. Sandokán, Sandokán, dres říkají nule guán. Sandokán, Sandokán, loď se vznáší jak táka je tvoje vln prodáží. Dámy
a pánové, naším dalším hostem je pan Kabir Bedi alias Sandokan. Večer s panem Kabirem Bedim přišla také tlumočnice paní Sangita Srestová. Dobrý den. Říkám to správně? Skoro. Skoro? Je teda úplně správně to, jak? Sangita Srestová. Sangita Srestová. Ano. Ano, já se omlouvám, kdybych nějaké jméno neřekl. Dobře, vy nám budete tlumočit. Ano. Dobrý večer, pane Bedi. Good evening, Mr. Bedi. Good evening, Jan. Good evening. Good evening. Je to vaše první návštěva v Praze? Is it your first visit to Prague? No, it's my second. Druhá. The first time I came to shoot a miniseries for an American television network called The Monkey King. Poprvé jsem tady byl a točil jsem tady seriál americký Monkey King. But I tried to keep the visit very quiet and very private because I was wanting to work more than to make noise. So this is my first public visit to Prague. Ale v té době jsem nechtěl, aby lidi věděli, že tady jsem, že jsem tady pracoval a tentokrát jsem přijel, aby to všichni věděli. Věděli. A já bych, jestli pan Bedi dovolí, upustil něco, co bych mu rád připomněl. Dobře, they want to remind you of something. Kde jsou zajatci? To byl tygr. Byl tady tygr. To už je ten ostrov, o kterém se nám vyprávěl. Ano, to je Mompračen. Mně se to líbí, můžeme tu zůstat. Vy máte svoje království. Jste sice ještě malé děti, ale dědicové trůny. Jenže sestřička má strach. Já vás zbavil pana Bruka, ale strachu se musíte zbavit sami. Řekni, můžem ti zase zavolat, kdyby se ten zlý člověk objevil. Teď už vám nikdo neublíží. Neboj se. A jak se jmenuješ? Já? Ty. Sandokan. Tak to byla taková malá. Já, dámy a pánové a vážený pane Bedi, se omlouvám, ale abych se nedopustil nějakého fopa, tak já jsem si pozval ještě takového svého poradce na Indii, pana Govinda Rajput, tady byste byl tak hodnej, Govinda. I've invited my own expert about India, just in case I don't want to commit a cultural faux pas. Posaďte se. Posaďte se. Tak, já bych z toho rád udělal takový indický vydání. It's an Indian version of the show. Good, ano. Good. Dobře. Good idea. A tady pan Rajput už umí česky. He speaks Czech? Ano. Vy zatím asi ne. You probably don't speak Czech yet. Not yet. Ještě ne. Ještě ne. A kdybych potřeboval, vy to můžete tlumočit i do původního... Indštině, ano. No? Můžu. Jo? Ale já bych poprosil, ne, jestli můžu, na začátku. Co byste chtěl dělat? To je pan Ind. Já jsem Ind. Ano, já nejsem Ind. Vy nejste Ind. Tak já vás udělám Ind nejdřív, jestli můžu. Co mě uděláte? Inda. Země Inda? We will make you Indian. To nevím, jestli chci. To si rozmyslíte. Ale tak, I want to become Indian. A budu to opak moc nechat a domluvit jako Čech. Ano, ano, jo? To určitě. Jo? Ale já bych udělal pořádného Inda, jako Maharaja. Jako Maharaja? Like ano. A tak to by se mi líbilo. Jo, like vidíte to. Že bych byl jako trošku nadřízený pro pana Bediho? Ano, třeba. Ano. Jo, to je krásný. To mi dáte? No, dám. A jenom na pořád nebo až domů? Tak. Ještě jako Maharaja. Ještě něco? Ještě něco, ano. Ještě something else? Můžu? Můžete, no. A vy jste nelék. Abych se nelék, ano. Are you scared? Ne, to jste hodný, že jste mě upozornil. No, když se...
Kdy se soukoliv vďatina? Ano. Podle indického rituálu. Ano. Takže takový ten sloný bůh. Ano. A to chrání proti zlým duši. Proti zlým, tak dobře, tak si to dáme. Tak se černo, tma, ano, tak se bojím. Dáme, tak jsem bral sebou. Vy se bojíte tady. No, tak jsem bral. Tak to dáme takhle. Ale já myslím, že i pro pana Berio jsem takhle. Takový, že má pocit, že je trošku doma, ne? A you do feel at home now. You made me feel completely at home. Cítím se úplně doma. Jako doma? Jako doma. Úplně, jo. Really or almost? Almost. If you had some, if you had some curry on the table, I'd be completely at home. Kdybychom měli tady nějaký curry, něco k jídlu, tak to už bych bylo. Kdybychom tady měli? No. Když nic nepřinesl. You didn't bring it. Next time. I didn't know you were planning to be an honorary Indian. My jsme nevěděli, že vy plánujete být Ind. My jste nevěděli. Ne, to jsme nevěděli. But only for one day, because otherwise it'll be a great loss to the Czech people. Ale doufám, že to je jenom na jeden den, jinak bude mít to velká ztráta pro Českou republiku. Ano, máte pravdu, ale ještě tady mám připravenou fajfku, aby to bylo opravdu indický. A vás bych poprosil, můžete to nějak rozfofrovat? No, můžu. Can you start it? A je to zapalený? No to já nevím, tak víte. Je to Maria, já to v životě neměl v ruce. Já jsem to kvůli panu Bedimu, jenom aby tady měl takový domácí. No tak radši ani nemějte, jinak budete mít pořád potom. Tohle. No. Ne, ale chtěl jsem se ptát pana Bediho. Tak on asi ví, že tady je tak populární jako Sandokan. You know that you're famous here for being Sandokan. I do. Ano. Ano. Ale to přitom nebyla jeho první role, že ne? It was not your first role. Not my first role in the cinema. No, I've done a number of Bollywood films before that. Předtím byl v Bollywoodu. Bollywood. Tam je pozor na to první písmeno. Ano. Velký pozor. And I've done a lot of theater before that. A předtím divadlo. Divadlo. A v divadle jsem četl, že jste hrál klasické role, třeba Otela. Classical roles in theater? Yes, I've done historical plays. Historické. I've done Othello as well. Othello. And many classical Indian plays. Which would not be known here, but theater was my main thing, and then I became a Bollywood actor, and then a European actor, and then a Hollywood actor. Takže hlavní divadlo, potom vlastně se z něho stal bollywoodský herec, potom evropský herec a nakonec hollywoodský herec. V Hollywoodu, myslím, pan Berry hrál v nějakém dílu Jamesa Bonda, že jo? You were in a James Bond? I was in a James Bond film called Octopussy. Mm-hmm. Where I played the villain and I had to fight James Bond throughout the film. Hrál ve filmu Chobotnička, kde vlastně hrál tu zápornou osobu, která musela bojovat s Jamesem Bondem celý film. Which was hard work because I had to fall off a plane at the end of it. Aha, byla to velmi těžká práce, protože musel spadnout z letadla na konci. A na konci spadnul z letadla. Ano. To proto já tyhle role neberu. That's why he doesn't play these roles. That's why he doesn't play these roles. Můžeme to sundat, jo? Můžeme to sundat, jo. Já jsem úplně propocenej info. Děkuji, ale pak si to samozřejmě vezmu. Rozpofroval jste to nějak trošku? Tohle to rozjel jste to nějak? Mám to rozjet, opravdu. Tak mě to pušte, nebo co mám s tím dělat? Ne, pardon. Je to malá chybička, little mistake. Cože? Můžete, fukat, pořádně. Abyste to foukal? No, ne, foukat. Tahat. Tahat, to pořádně. Tak ukážte, já to vám pomůžu s tím. No pomůžu, teď jsou ty žloutenky, hele, tak... To nemůžeme dudlat jeden po druhém tady. To nehoří. Trpělivost trošku. Trpělivost, pardon, no, já jsem to chtěl, aby to... Pořádně. Uvolněte se, prosím. No, ještě. Pardon, já to dám takhle. Když tak to hodně podržíme. No, vy jste se ale odstěhoval potom z Indie do Spojených států, nebo teď vlastně žijete v Londýně, ale žil jste ve Spojených státech? You've lived in the US, where you live in London now? I've lived in India, I've lived in London, I've lived in Los Angeles, but now I'm back in Bombay. Žil jsem v Indii, žil jsem v Anglii, žil jsem v Los Angeles, ale nyní žiju zpátky v Bombay. No ale Sandokan je slavný po celé Evropě, ne? Sandokan is famous in Europe, right? In Europe, certainly. In Europe, certainly. But also in many countries in South America. V Jižní Americe. Many countries in Africa. V Africe. But generally not so much in the English-speaking world. Ale ne v anglicky mluvících zemích. Because if you remember, the English were the villains. Jestli si pamatujete, tak tam Angličani nebyli přímo hrdinové toho seriálu. So they were not very... Takže se jim to tak moc. But I've been very fortunate and grateful with the success and attention that I got from Sandokan in Europe because it opened so many doors for me. Mm-hmm. It opened so many possibilities for me. When I went to Los Angeles, I did not have to fill gas in cars and wait on tables. I could live a life of dignity while waiting for the roles to come. And it changed my life. Mm-hmm. So.
Jsem velice vděčný za Sandokana, bylo to pro mě opravdu velké štěstí, protože vlastně potom, když jsem se přesunul do Los Angeles, tak už jsem nemusel tankovat auta, nemusel jsem servírovat jako číšník a mohl jsem rovnou vstoupit vlastně do hereckých rolí. A vy jste viděl Sandokana? Sandokan jsem, jo, včera jsem prostě dělal. Jo? No, no, aby jsem viděl, jak to vypadal tenkrát. Fakt? Success doesn't come just because you're a good actor. You have to be given the right vehicle, the right role. Mm-hmm. And it's a role that came to me and I did the audition for it and I got the role and everything followed from there. So it is somebody up there likes me. And I was fortunate to get the role. Měl jsem velké štěstí, že jsem tuto roli dostal, protože ono to není tak, že jste dobrý herec a okamžitě prostě budete úspěšný. Takže on měl to štěstí, že vlastně udělal kompar, že vlastně absolvoval to, obsadil ho do té role a nastartoval to jeho kariéru, takže děkuji někomu tam nahoře. To je ten indický přístup? No, jako v čem je to indický? No, indický. Čím je to na indický nebo indický? Ne, ale čím je to indický přístup? Čím je to indický? Je, on skutečně je výkonný herec. A všechno, všechny vešky, který to cení, prostě dá tomu Bohu. Je to, on to udělal za sebou herec. Ale to my tady všichni tak děláme. Ne, tady se dělá každý takhle. Já jsem herec. Co já dělám? Já jsem všechno, co jsem hrál, dal Bohu a matričku mě nikdo nenosil. No? Jsem prosil Boha, ať už jsem na triku a nic. Právě, to je ono. Že prosil si, když jsi to, když jsi to potřeboval, ale kdyby si jen tak si nikdy neprosil, tak on by ti poznal, že potřebuje stričko na s tím, co on by ti dal. No. Já se bojím, že pambu má radši Indy než Čechy. No, mezi tím je Himalaj velký. Mezi tím je velký Himalaj. Jo, když jsme u toho, jak byste se naučil česky, tak? Jo, já si mám kamarády jako ty, víš, který mají dobrý česky, tak oni mi to naučili. Vykání jste ještě neprobírali asi. Ne. A pardon. Já jsem, pane Bedy, někde čet, že jste před premiérou dokonce. Před premiérou v Itálii nějakého filmu musel utíkat před ctitelkama po střechách automobilů. He read that before a premiere in of some film in Italy, no, you had to run away from your admiring women on the cars. That you actually had to run away. Is that true? It wasn't before a premiere. Nebylo to před premiérou. Takhle to bylo běžný. Aha. It was every day. But if it was a premiéra, I would run into the theater and make them follow me. Ale byla to premiéra, kde jsem běžel do kina a oni běželi za mnou. To si neumím představit. This was a book signing in a big department store and so many people entered the building, I was asked to leave the building and when I left the building, my security guards also left me. So I had to literally run across the tops of cars to save my life. Byla to autogramiáda v obchodním domě, kde se naskládalo tolik lidí, že musel opustit budovu, ale v tu chvíli ho opustila i ochranka, takže musel utíkat opravdu po těch autech. Ještě mi řekněte, tak když dneska žijete i v Indii, Bombay. So today you live in Bombay? Yes. Tam Sandokana znají taky? Do they know Sandokan there? In India, it was just, you know, the government of India at that time had no money to buy foreign films. V té době si indická vláda nemohla dovolit kupovat cizí filmy. So it was never shown properly in India. Nikdy to nepromítali správně. But now I've acquired the Indian rights and I'm going to dub it into the Indian languages and release it in India. Aha, a teďka jsem si zakoupil práva pro Indii a budu to vlastně dubovat do hindštiny a bude se to promítat tam. Better late than never. Lepší pozdě než nikdy. Pardon, a vy to budete dubovat do hindštiny? Do hinštiny. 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 Přiložte mi něco do hinštiny, ať s panem Bedym taky promluvím v jeho rodní řeči. No, tak třeba já bych si vymyslel tu větu, jo? Takže třeba, tak jak se vede, pane Bedy? How are you doing? No, tak musíte se dívat na něj. Já jsem myslel, že to vlastně ty řekneš jemu. No, tak já to řeknu. Dobře, tak já to řeknu. No. Kde hale aapke vidi ji? Khairiyat sab khairiyat. No to chalo aap chalojte zpátky, co? Zpátky také. Khairiyat to je něco jako je to boží míra, jako je to jak myslíte? Boží míra? Ne.
Všechno boží milost. Kam mám boží milost. Kam chodíš na tu češtinu? To nerekni. No to nepřekládá, já myslím. Ta profesorka by mi vyhodila. Já myslím, ty jako. To nerekni. Dobře, tak dáme nějakou jednoduchou. Tak tohle ještě nemůžeš. Můžu jenom pan Berry vám to tady překladit. Pan Berry to překladil? Přeložil, mám to do italštinu. Tuta beno. Ale co? To, co vlastně řekl. To by nám to překládá. Říkám, že to je tak složitý. No složitý to není, ale nepřeložil jsi to, tak nám to přeložil do italštiny. Tuta beno. Boží milost. A já jsem o milosti vůbec neměl. No? Já jsem řekl, jak se vede, pane Berry. Ne, je Gary, který je jak se vede, pane Berry. Já jsem to zrovna povídal. Jak se vede, pane Berry. Teď to přelož. Kja hale, kese apke, kese... A teď mi přeložíš, co řekne pan Berry. Kja hale, apke. Finštinu. Kherietky, bohut če. Bohut če, kheriet. Velmi dobře. Vy to neřekeš to. Ale to už ne. Vy to neřekeš. Jinak. Tak já ti dám těžší větu. No, dobře. Prý často vystupujete jako porotce v soutěžích Miss. Jak se vám to líbí? On se nevystupuje jako Miss. Ale vystupuje, no. Zeptej se ho! Jako na Miss, světový Miss? On jako porotce vystupuje v soutěžích Miss. To ani nevím, no to... Ale to nemusíš, mě jenom to překládat. Překládat, no. To je jedno, co ty víš, překládej tady! Para, para! Víš, že jsem říká, že čempionci Koreje... Teď já to nemůžu kontrolovat, že? Pusťme áp refriky, které se hejí. Not Miss World. Ne, vinčně. In Hindi. Miss World mě nej, Vishu Sundari mě nej, lekin Miss Italia ke judge tam. On je to italský, jo, soutěž tam je porušený. To není mezinárodní. On říkal, že to není mezinárodní, to je jenom italský. Že jenom italský? Ano, jsou italský soutěž. Tak... A kjua? Počkej, já jsem se neptal! Já jsem půlku jsem říkal. Já se neptal! Ty jsi půlku, druhá půlka. Proč? Ty jsi neřekl druhou půlku? Druhou půlku ještě ne. Pardon, on to dělá hodinu, no tak se... Se ptá po půl věta. क्यों आपने ऐसा सोचा कि आप इटली की जो इटली की जो सुंदरी है उसमें आप रेफरी बनेंगे? मैं बना था, मैं जज था, उसकी तस्वीर का मुझे बुलाया, मैं वहाँ गया, जज बना। फिर आप प्रदर्शन नहीं करी तो? नो, उन्हीं मु पोज़वाली अब प्रोटोटाइम्बल? तो तो है। Ježiš, ty ho rozdrážíš, ne, ne, ne. Jsi si vzal na to Inde, aby jsme se tady nedopustili nějakého fopa, ty mě ho rozdrážíš. And you're creating the faux pas and stuff. Tady ba dolbe všem. Ale, tak to jsou indické soutěže Miss? Zas radši to překádejte anglicky, protože já nevím, co... Indian Miss Beauty Contest? Jo. Ano? Ja. And we have. Jsme spadli do němčiny, nebo co? Yes. And we have two Miss Worlds, three Miss Worlds in the last 3 years, in the last 5 years. A máme tři světové misky za poslední 4 roky. No, one... tak to jde dobře. That's great. Přelož to. No, tak to jde dobře, no. Yes, yes. Welcome back. Jak dlouho ty tady žiješ? Já? Už 18 let. 18 let? Čili ty jsi na jazyky nadaný asi jako já? To bych si neřekl. To bych si neřekl? Proč ne? Protože ty to mluvíš česky jak krásně. Že to no česky mluvím já dobře. No to je kvůli tomu. Teď se něco zeptej, jak to není ostuda. Dej s vámi jako takovou... To můžu už vymyslet? No, můžeš tohle vymyslet. Ale takovou vymyslet. Typicky indickou otázku. Typickou indickou. No ale neřekni, řekni. Ježíš, to můj, tak mi to nech. No tak dobře, tak ať je to. A v Bharat mé, jo, bharatiye filmo ke andar, itne zyada kyun nahi aate hain? Co se stalo teda? Já jsem neptal, proč on není moc ve indický, jako hindský mluvící film. Aha, tak dobře. No, to bylo bych. Kyunki mě amerikan filmy kerta hůn, italian filmy kerta hůn, or kabhi kabhi indian filmy kerta hůn. Protože většina jsem ve americkým a evropským, tak ve indickým. Já ti přestávám důvěřovat. Ale...
I want to ask Jan a question. On se vás chce zeptat na otázku. Ano, taky, tak teď počkej, bude se ptát pan Bedi. Would you prefer to sing and dance in a Bollywood film or be a villain in a Bond film? Co byste radši? Radši byste tancoval a zpíval v bollywoodském filmu nebo hrál zlosyna v Bondovce? To je těžká otázka. Všimni si, jak jsem zdvořil. No, to je úžasný. Možná by převážil ten Hollywood. You prefer Hollywood. Je to možný, nemůžu to vyloučit. We cannot guarantee. I think he's choosing the Bond film because of the girls. Vy chcete tu Bondovku kvůli těm dívkám? Ne, já už jsem na dívky rezignoval. He's resigned on the topic of girls. Why is to mám indický kamarád. Co bys mě doporučil ještě, abych se zeptal teda, když máme tak vzácnýho hosta? Ptát se jemu, že on má jméno Bedi a nemá turban. You should ask Bedi, but why don't you have a turban? No, je to divný, ale... Proč, když se jmenujete Bedi? Jo, to je turban, Bedi? Ne, on když on se jmenuje Bedi, tak... Ale proč se ptá, že nemá turban, když se jmenuje Bedi? Jakou to má souvislost? No, to má souvislost. A jakou? To si zeptej, on ti to řekne. Chtěl bych se zeptat, pane Bedi, když se jmenujete Bedi, proč nemáte turban? Jsem zvědavý, jo? Jsem našponovaný. It's actually a very intelligent question. Je to velice inteligentní otázka. No! Because my family, my father's side of the family, is descended from the Sikh, the founder of the Sikh religion. Takže protože z mojí tatínkovy strany jsme vlastně naši předkové pocházejí ze zakladatele Sikhů. And all the Sikhs wear turbans and they have beards. A všichni Sikhové mají turbany a mají i fousy. But the reason that I don't wear a turban, ale já to nenosím proto, is because my father didn't wear a turban and his father didn't wear a turban. And there was one branch of the family that didn't accept this turban and beard because that rule was made by a guru who was much later. Aha. Takže já ho nenosím, protože ho nenosil ani můj tatínek, ani můj dědeček, protože patříme k odvětví, která vlastně toto nepřijímá, tento turban. So a little complicated, but je to komplikované, ale je, no jestli on to pochopí, to nevím. Já to chápu velmi. I understand. Besides, it's cooler. Ale vypadá to i líp. Vypadá, sometimes. Yeah. No, počně ho ten turban, kde ho je? Já už jsem si vyvětral hlavu. No, tak to už můžeš, no. No, ale já jsem četl, že váš pan otec byl nějaký guru. Váš, můžete zopakovat otázku? Že pan otec, pana Bediho, byl guru nějaký. I read that your father was a guru. Sorry. He was a guru, he was a very independent thinker. Byl guru, and, byl velice svobodnomyslný člověk. And had a major following in Italy. But if Jan continues like this, he could be a guru too. A měl hodno mnoho následníků v Itálii, ale jestli takhle budete pokračovat, to by se to vám to taky mohlo podařit. Já doufám. I hope. To víte, my tady nemáme takový výběr. People like that we don't have that much choice here, like there are no Sandokans. Bereme, co přijde. We take what is here. Takovým Sandokanem na tenhle měsíc. Pardon. He's only Sandokan for this month, so. Je tam Jirka Macháček. There's also here's the other. Z toho vidí pan Bedi, jak jsme na tom. So you can see how it is here. What I see here is a man who is highly popular, as popular as Sandokan, and if he ever decided to be a guru, he would have a massive following. Ale já tady vidím člověka, který je velice známý a hodně známý, a kdybyste se jednou rozhodl být Sandokan a guru, tak byste měl velké, hodně následovníků. Indy. In India or here? Here. Tady. Tady. Kabir Bedi! Come in, Trackspoot!
a Sangeeta Skrestová. A dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na stanu. Buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek. A uvolněte se, prosím. Je každé zasnoubení tak závažné? Na Kerry přichází pocit, že ztrácí svobodu. Sex ve městě. Za chvíli. Dámy a pánové, tady jsem si psal takový zajímavý výroky premiéra, který se týkají finanční krize, protože tam mě dost zajímá taky. A co mě zaujalo, že premiér Topolánek říká, že některé země si na finanční krizi jen hrají. Třeba Island to hraje s takovou vervou, hele, že si hraje na to, že jako bankrotuje celý a Rusové to s nima hrajou, že jim jako půjčejí 4 miliardy. Pěkná hra. Premiér zdůraznil, že je připraven na nadcházejícím summitu Evropské unie naprosto tvrdě. Opakuju, jo, naprosto tvrdě. Vetovat jakékoliv návrhy, které půjdou nad rámec selského rozumu. Čili tvrdě, co bude na selský, bude pryč. No, víte, on selský rozum, že jo? Já podle selského rozumu si říkám, on si totiž taky stěžuje, že ty opatření o garanci vkladů způsobují pohyby depozit ze země do země. No, jenom tak podle selského rozumu, já nejsem žádný ekonom, žádný bankér, žádný finančník, já jsem slušný člověk. A jenom tak podle selského rozumu, ta krize se dá vyřešit. Tam jde jenom o to, aby lidi nepanikařili. Tak já si myslím podle svého selského rozumu, že ty vlády proto řekly, garantujeme vklady, protože když lidi nebudou blbnout, tak to tu vládu nic nestojí, než tu větu a ten klid. No ale pak jsou země, které podle selského rozumu naprosto tvrdě tohle odmítají. Takže to jsou ty země, které když tak můžou přijít o ty depozity. Protože ty lidi si to dají do těch zemí, kde je ten klid, kde ta vláda řekla jednu větu, která jí třeba nebude nic stát. Takže já bych jenom dodal, že není sedlák jako sedlák, není hlava jako hlava, není selský rozum jako selský rozum. Ale abyste nebyli nějak deprimovaný, pokud jde o finanční krizi a garance vkladů, dobrá zpráva je, že v třídění odpadu z PVC jsme se dostali před Německo. Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. V úvodu bych vám rád pustil, co jsem si našel na internetu, protože znáte to, ten český fotbal se vyvíjí a zároveň je to takový zvláštní naleziště národního folkloru. Znáte ty odposlechy s rozhodčíma a podobně, kamarádi to inscenovali. Teď se objevila nová novinka, kde dokonce je trenér reprezentačního mužstva, který mluví s jiným trenérem fotbalového mužstva. A podívejte se, že přece jenom se to trošku vyvíjí. Tak já bych poprosil o to, co jsem si stáhnul z internetu. Ale mě nefunguje ucho. Nevím, tady nejde ucho. Namávnutí. To se nedělá, říkám, nebo, to si nedělá. Na tebe říkám, no, já, no, ale tohle to nemám rád. Já ti to říkám jenom. Já ti to jenom říkám. Kam si to, no to mě nezajímá, co máš si. Ale když tam jsem já, víš, že jsem rád za duchu, tak to nedělá tak. Chovej se slušně, určitě. Já se k tobě chovám slušně. Já už jsem na to vyrost tohle, co ti můžeš ty na mě dovolovat. Ty si na mě nemůžeš dovolovat nic. No tak, tak se chovej slušně. Nepovíkuj na mě. Ale buď rád, že žiješ, ty vole. Ty ubrečenej, vole. Ty jsi stěžovat na strahu. Tebe mám rád jako synu v prdeli, to ti můžu říct. No já? Na tebe? Ty lžeš od začátku života. To jsem udělal jednu největší chybu v životě. Ty jsi chtěl fotbal dopředu, aby šel fotbal dopředu? 5 let to držel, ty vole. Ty víš jak? No. Co,
Ne, meditorce, ty to víš. Vidět těch obálek. Rukový mikrofony fungují. Pojď, pana Tenékos, tam si vyskakuj. Nehleš si, že jsi hrál v Dukle někdy, tyho. To vůbec nikdy neříkej. Ale vůči mě se chovi slušně, já se vůči tobě chovám. Já jsem se choval taky, já jsem ti to řekl, to nebereš taky tu teďka. No neberu, když tak dáváš do čurku na pasáckej, já jsem tady. Tak co? No, to mě nezajímá. Ano, poprosím Zdeňka Šťastného, trenéra domácích a Petra Radu. Tak vidíte sami. Tak vidíte sami. Vidíte sami, že ta situace se výrazně zlepšuje. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jiří Macháček. Jiří Macháček, unavený po premiéře asi, kterou měl právě v těchto dnech a měl premiéru Nestydy, takže mě bylo jasný, že to byla role pro tebe, jak dělaná, ale ještě jsem se dočet, že jsi na ní spolupracoval sám, na Nestydovi. Sám ne. Ne, že jsi na ní taky spolupracoval. No taky jo, ale sám ne. No a co jsi tam jako doplnil? No, konec jsem vymyslel třeba. Konec? Hmm. Aha, čím to končí? No a zase nesmysl to prozrazovat, teďka třeba by byli nějaký diváci, kteří by tam šli a jo, víš, ne, co tak to je jako... Ne, a mě zajímá jenom ten nápad, že jo, jako nemusíš popsat tu situaci, ale je to jako překvapivý. Ne, to ne, ale... Normálka. Čili takový klasický nápad. Už se můžu napít. To je brzo, člověče. To musíš ještě něco říct. No a řekni mě, prosím tě... Já myslel, že jsem v pořadu, uvolněte se, prosím. To, a to se... je normální buzera, to je to... Normální buzerace. Aby si se neuvolnil třeba na můj úkor pachově nebo tak nějak. Hele, jednou to riskuješ. Ježišmarja, máš to nějak vyzkoušený, že si tohle můžeš dovolit? Ne, protože já tuším, že ještě přijde nějaký host a nechci tam ty nohy vlastně. Já když třeba jedu ve vlaku, tak si taky sundám boty jako. Chápeš to, že jsi přišel vo vodu teďko? Chceš říct, že když se obojuju, tak už jí stejně nedostanu? Ne, já už teď bych ji ani nenašel, jak se mi motá hlava. Prosím tě, od kdy to máš s těma nohama? Myslíš ponožky? Ponožky to je jediný, co mě chrání. Ponožky, tyhle ponožky už mám měsíc, prosím. To věřím. Já typoval ještě díl, člověč. Já jsem si říkal, tyhle ponožky, kdy já je naposledy viděl, to bylo, když jsi byl tady možná, ne? To bylo 2006. No. Ono to houby vydrží, ty to nosíš 2 roky a už je to vyšlapaný, vy? No. Ale já to občas tak jako víš, přepudruju, prostě, aby nebyly vidět mapy. Ty pudry nekupuj, to jsou vyhozený prachy. Blbost. Já to musím potvrdit, to je k ničemu. Ty taky trošku investuješ, ne? Jako já. Ty taky? Já teda jsem z toho utek teďko, co ty? Ty jsi to stih, jo? No. Já to nestih. Nestih. Takže se koupeš, vi? Já tak furt ještě nejsem v červených. Nejseš, jo? No. Ale kleslo to hodně. Teda. Hodně, člověče. No. A za kolik tam lítáš? No tak, takovou 6 jsem tam nechal, no. Nekecej. Mm. 6? No ale to bych neříkal veřejně před lidma, protože... Budou víš, ten v televizi... Víš, kolik je průměrný plat, ty budou mě nenávidět. Jako. Nebudou, oni tomu nebudou věřit. Dík. Teď máš 2 děti, viď? Nebo 3, kolik? 2. 2, no to taky hodně. Vím o 2, teda. No, nerouhej se, já jsem to taky dělal, jak jsem dopadl. Čili 2, jak jsou starý? Holčičce je 6,5 a klukově je 1,5. No, tak to je krásný ještě. To je krásný. A co dělej, když tak je přiješ utahanej domů? Hele, je to horší furt. Vozím ráno do školy teďka, to je od září začala škola, že jo? No. Takže každý den vozím do školy, jako jo. A teď pracuju spíš po večerech, viď, jako. A v jiných městech, než ta škola je, třeba jako, jo. Takže se vracíš v noci prostě a ráno... A ráno musíš rovnou jedeš do té školy prostě, no. Já vím, no, teď najít tu školu někdy, víš. Třeba, jo. A holčička se učí dobře. Čekaj, já si lehnu obráceně, protože já tě vůbec ne... Co se natáno? No, že bysme to udělali takhle, víš. No. Ale, prosím tě, holka se teda učí dobře.
Oni nemají známky, takže já nevím. Jo, ale tohle je pro mě horší, dej si ty nohy, prosím tě. Je to blbý, jo. Tohle není dobrý, hele. To je jako dost palba a... A ono, my se taky nevejdeme do toho, no, do záběru. Ale jednu nohu bych utáhl z kamarádství. Ale jo. Já si ty boty dám, jako no. Ale dvě jsou palba. Tak já jsem myslel, že fakt uvolněte se, prosím, jako jsou ne, to je prostě... to uvolněte. No, dobře. To no. Je, ale tak samozřejmě s tím, že má někdo nohy v rychtiku, že? To, kdyby tady ležela nějaká mladá půvabná baletka, hele, tak se nic neděje, naopak člověk to přivítá. Ale já se zeptám, vadí vám to, jako že jsem si zvolil ty boty? Tak ona polovina nemůže mluvit už. Ty první řady jsou úplně podebraný. Dobře, dobře, no. No a Jirko, co bys ještě chtěl říct, aby jsi tak jako odpočal? No tak to by bylo nejlepší neříkat nic a jen si poležet, jo. Chtěl bys chvilku jen tak ležet? No. Teď jsi doteďka ležel. No, co neznamená, že jsem naleženej, víte? No ne, jestli si sem přišel jak normální 8-hodinovku, to tu nezvládnu. No já vím, že ne, no tak jako, je za to nějaký honorář, tak povídej, ptej se. Tak dobře. Tak Jirko, jak jsi začínal? No tak to bylo těžký, no. Začátky jsou těžký, víte? Nikdo to tě nechce, je, no. Nikdo tě nezná. Nikdo ti nevěří. No, to je strašný. To znáš taky ne. Tě. Taky, no. Já ani nezačínal radši. Ty ale šel, povídej. Ty jsi šel rovnou do prostřed. Je za to nějaký honorář, tak povídej. Ale jo. Takže nikdo tě nechtěl, no a dál. A já nevím. Pak tě někdo začal chtít. No. Ty jsi měl být třetí hozel. Že bysme pak jenom zhasli, víš. Byl by klid. No. A tak řekni, co tě v poslední době nejvíc osvěžilo. No tak třeba tenhle pořad je fajn. A tak to si řekl hezky. Že jo. To mě nějaký probralo na chvíli. No. To bych ti ty nohy odpustil, jednu. Ale ne, tak třeba když si takhle děláš ten film a zpíváš, že ono je to lepší, než dělat jenom jedno, viď? Dej mi napít. Můžu to zvážit, no. S tím, že samozřejmě minimálně zaslib, že ty nohy zůstanou tam, kde jsou, teda jo, potáh. Já jsem to pochopil, že jo, prostě. Tak, prosím. Děkuju. No, nemáš zač. Hele, ještě mě řekni, ty když takhle to jako prolínáš, tak na druhou stranu jsem koukal, že jsi ale alergický na něco, třeba ženit už se nechceš teď, víš? Ženit? Hmm. Jsi byl jednou? No už jsem byl, no, ale tak jako já mám skvělou ženu vlastně. Ne, to se neptám, já se ptám, jestli se nechceš ženit teďko, že jo? Ne, no, jako to se nedá stihnout, je toho moc, prostě. Jenom kvůli tomu? To je jenom kvůli tomu, jo? Ne, ne, tak jako, to... ježišmarja, důvodů by se našlo, prostě. Tak mi najdi nějaký, já to beru jako spřízněnou duši, rozumíš? Jako... Na mě taky furt útočej, proč se neženíme, nevdáváme, že jo? No, no, tak já mám jako strach, že bych, proč ty se že bych jako vlastně, jako by víš, v tom, když by mi to někdo tu, jako když bych tu zodpovědnost za ten vztah předal na nějakou, jakoby, instituci nebo na nějakou třetí osobu, takzvaně, no. Že už bych za to nebyl zodpovědný já a že bych vlastně jako najednou, víš, jako prostě jsi... ten vztah, jakoby prostě třeba se rozpad. Že by se pokazil, jako. No to ne, že já bych se pokazil, že ten vztah bych se pokazil, jako rozumíš. No ale jako, že by se pokazil tím, že bys měl pocit, že za ten vztah má zodpovědnost něco třetího. Něco jako, třetího, no, jako že bych to delegoval jinam, než jako takhle to vím, že to je jako moje, jakoby, z mý strany. To je dobrý, to a její, že to je z její strany a že prostě proč nějaký předseda Národního výboru ještě v tom jo, má, tady tu, motat jako... Jo, má nebo... tu minci velkou a do toho řeči nějaký. No, no. Já jsem ještě říkal, kdyby to ještě šlo tak, že by se člověk oddal někde na zahradě jenom tak ve třech, jo, ale to musíš na úřad, jo. Ve třech? No, jako ten oddávající a ty dva. To se ženy zeptám teda, jako jestli... No, ten oddávající a ty dva. Jo, že bychom, aha, no to by bylo ale zajímavé, kdyby ten oddávající musel zžít se všema těma lidma, který oddal. To by bylo trest, správně. No, to si myslím, že ale to nejde, ty musíš na úřad, že jo? No, nebo do kostela, že jo, jako... Na úřad nebo do kostela, to máš jedno, jako to je prostě to je instituce plno, jako instituce. Všude plno lidí, že jo? No, to je to moc. Ne, tak ale jednou jsi se ženil, to ti to nevadilo a teď už se ne, to jsem teda. Se poučil docela, jako vlastně, no. Jo? No. A proč teď, jako, proč se žena rozvedla, jako? Žena se rozvedla, no tak my jsme se domluvili nakonec na tom rozvodu, no. Jo. Ale ono to bylo tak, že vlastně my jsme byli spolu nějakých asi 9 měsíců a pak jsme se teda rozvedli, protože už se to nedalo dál, jako. Jo. Nemělo, už jste byli utáni. No, jasně, bylo toho moc. Bylo toho moc. Jiří Macháček.
rozléhá kři kormoránů. Tam ten nebe s mořem zpívá, v té dálce vlce ostrov skrývá. Ztracený jak kapka v moři, země, kterou zázrak stvořil. Palmy, džungle, písek, skály a jenom jeden úzký záliv. Tam je přístav, malý přístav, a když vítr začne správně vát, tak vyplouvá. Sandokan, Sandokan, velký vládce a pán oceán. Sandokan, Sandokan, zase z přístavu vzpříc nový vítězí teď vyráží. Sandokan, Sandokan, kde říkají nule guán. Sandokan, Sandokan, loď se vznáší, jak táka je moje vlny proráží. Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Kabir Bedi alias Sandokan! Sandokan, Sandokan! Sandokan, Sandokan! Večer a s panem Kabirem Bedim přišla také tlumočnice, paní Sangita Srestová. Dobrý den. Říkám to správně? Skoro. Skoro? Je teda úplně správně, to jak? Sangita Srestová. Sangita Srestová. Ano. Ano, já se omlouvám, kdybych nějaké jméno neřekl. Dobře, vy nám budete tlumočit. Ano. Dobrý večer, pane Bedi. Good evening, Mr. Bedi. Good evening, Jan. Good evening. Good evening. Je to vaše první návštěva v Praze? Is it your first visit to Prague? No, it's my second. Druhá. The first time I came to shoot a miniseries for an American television network called The Monkey King. Poprvé jsem tady byl a točil jsem tady seriál americký Monkey King. But I tried to keep the visit very quiet and very private because I was wanting to work more than to make noise. So this is my first public visit to Prague. Ale v té době jsem nechtěl, aby lidi věděli, že tady jsem, že jsem tady pracoval a tentokrát jsem přijel, aby to všichni věděli. Věděli. A já bych, jestli pan Bedi dovolí, mu pustil něco, co bych mu rád připomněl. Dobře, they want to remind you of something. Kde jsou zajatci, Zero? To byl tygr. Byl tady tygr. To už je ten ostrov, o kterém se nám vyprávěl. Ano, to je Mompračen. Mně se to líbí, můžeme tu zůstat. Vy máte svoje království. Jste sice ještě malé děti, ale dědicové trůny. Jenže sestřička má strach. Já vás zbavil pana Bruka, ale strachu se musíte zbavit sami. Řekni, můžem ti zase zavolat, kdyby se ten zlý člověk objevil. Teď už vám nikdo neublíží. Neboj se. A jak se jmenuješ? Já? Ty. Sandokan. Tak to byla taková malá. A dámy a pánové a vážený pane Bedi, se omlouvám, ale abych se nedopustil nějakého fopa, tak já jsem si pozval ještě takového svého poradce na Indii, pana Govinda Rajputa, tady byste byl tak hodnej, Govinda. I invited my own expert about India, just in case I don't want to commit a cultural faux pas. Dostaňte se. Dostaňte se. Tak, já bych z toho rád udělal takový indický vydání. It's an Indian version of the show. Good, ano. Good. Dobře. Good idea. A tady pan Rajput už umí česky. He speaks Czech? Ano. Vy zatím asi ne. You probably don't speak Czech yet. Not yet. Ještě ne. Ještě ne.
A kdybych potřeboval, vy to můžete tlumočit i do původního... Jinštině, ano, no? Můžu. Jo? Ale já bych poprosil, ne, se, jestli můžu, na začátku. Co byste chtěl dělat? To je pan Ind, já jsem Ind. Ano, já nejsem Ind. Vy nejste Ind. Tak já vás udělám Ind nejdřív, jestli můžu. Co mě uděláte? Inda. Země Inda? We will make you Indian. To nevím, jestli chci. To si rozmyslíte. Ale tak, I want to become Indian. A budu toho pak moc nechat a domluvíte jako Čech. Potom. Ano, ano, to určitě. Jo? Ale já bych dal pořádnýho Inda, jako Maharaja. Jako Maharaja, like ano. A tak to by se mi líbilo. Jo, like vidíte to. Že bych byl jako trošku nadřízený pro pana Bedyho? Ano, třeba. Ano. Jo, to je krásný. To mi dáte? No, dám. Jenom na pořád nebo až domů? Tak. Ještě jako Maharaja. Ještě něco? Ještě něco, ano. Ještě something else? Můžu? Můžete, no. Abyste nelek. Abych se nelek, ano. Ne, to jste hodný, že jste mě upozornil. No, předu. Když se soukoliv začíná, ano. Podle indického rituálu, ano. Takže takový ten sloný bůh. Ano. A to chrání proti zlým duši. Proti zlým, tak dobře, tak si to dáme. Když je černo, tma, ano, tak se bojím. Dáme, tak jsem bral sebou. Vy se bojíte tady. No, tak jsem bral. Tak to dáme takhle. Ale já myslím, že i pro pana Bedyho jsem takhle. Takový, že má pocit, že je trošku doma, ne? A you do feel at home now. You made me feel completely at home. Cítím se úplně doma. Jako doma? Jako doma. Úplně, jo. Really or almost? Almost. If you had some, if you had some curry on the table, I'd be completely at home. Kdybychom měli tady nějaký curry, něco k jídlu, tak to už bych bylo. Kdybychom tady měli? No. Když nic nepřinesl. You didn't bring it. Next time. I didn't know you were planning to be an honorary Indian. My jsme nevěděli, že vy plánujete být Ind. Vy jste nevěděli. Ne, to jsme nevěděli. But only for one day, because otherwise it'll be a great loss to the Czech people. Ale doufám, že to je jenom na jeden den, jinak bude mít to velká ztráta pro Českou republiku. Ano, máte pravdu, ale ještě tady mám připravenou fajfku, aby to bylo opravdu indický. A vás bych poprosil, můžete to nějak rozfofrovat? No, can you start it? A je to zapalený? No to já nevím, tak je to. Maria, já to v životě neměl v ruce. Já jsem to kvůli panu Bedymu, jenom aby tady měl takový domácí. No tak radši ani nemějte, jinak budete mít pořád potom. Tohle. No. Ne, ale chtěl jsem se ptát pana Bedyho. Tak on asi ví, že tady je tak populární jako Sandokan. You know that you're famous here for being Sandokan. I do. Ano. Ano. Ale to přitom nebyla jeho první role, že? It was not your first role. Not my first role in the cinema. No, I had done a number of Bollywood films before that. Předtím byl v Bollywoodu. Bollywood. Tam je pozor na to první písmeno. Ano. Velký pozor. And I'd done a lot of theater before that. A předtím divadlo. Divadlo. A v divadle jsem četl, že jste hrál klasické role, třeba classical Otela. Roles in theater? Yes, I'd done historical plays. Historické. I'd done Othello as well. Othello. And many classical Indian plays. Which would not be known here, but theater was my main thing, and then I became a Bollywood actor, and then a European actor, and then a Hollywood actor. Takže hlavní divadlo, potom vlastně se z něho stal bollywoodský herec, potom evropský herec a nakonec hollywoodský herec. V Hollywoodu, myslím, pan Bedy hrál v nějakém dílu Jamesa Bonda, že jo? You were in a James Bond? I was in a James Bond film called Octopussy. Mm-hmm. Where I played the villain and I had to fight James Bond throughout the film. Hrál ve filmu Chobotnička, kde vlastně hrál tu zápornou osobu, která musela bojovat s Jamesem Bondem celý film. Which was hard work because I had to fall off a plane at the end of it. Aha, byla to velmi těžká práce, protože musel spadnout z letadla na konci. A na konci spadnul z letadla. To proto já tyhle role neberu. That's why he doesn't play these roles. That's why he doesn't play these roles. Můžeme to sundat, jo? Můžeme to sundat, jo. Já jsem úplně propocený info. Děkuji, ale pak si to samozřejmě vezmu. Rozpofroval jste to nějak trošku? Tohle to rozjel jste to nějak? Mám to rozjet, opravdu. Tak mi to pušte, nebo co mám s tím dělat? Ne, pardon, je to je malá chybička, little mistake. Cože? Můžete foukat, pořádně. Byste to foukal? No, ne, foukat. Tahat. Tahat, to pořádně. Tak ukážte, já to vám pomůžu s tím. No pomůžu, teď jsou ty žloutenky, hele, tak... To nemůžeme dudlat jeden po druhém tady. To nehoří. Trpělivost trošku. Trpělivost, pardon, no, já jsem to chtěl, aby to... Pořádně. Uvolněte se, prosím. No, ještě. Pardon, to dám takhle. Když tak to podržíme. No, jasně.
Vy jste se ale odstěhoval potom z Indie do Spojených států, nebo teď vlastně žijete v Londýně, ale žil jste ve Spojených státech? You've lived in the US, where you live in London now? I've lived in India, I've lived in London, I've lived in Los Angeles, but now I'm back in Bombay. Žil jsem v Indii, žil jsem v Anglii, no. Žil jsem v Los Angeles, ale nyní žiju zpátky v Bombay. No ale Sandokan je slavný po celé Evropě, ne? Sandokan is famous in Europe, right? In Europe, certainly. In Europe, ano. Certainly. But also in many countries in South America. V Jižní Americe. Many countries in Africa. V Africe. But generally not so much in the English-speaking world. Ale ne v anglicky mluvících zemích. Because if you remember, the English were the villains. Jestli si pamatujete, tak tam Angličani nebyli přímo hrdinové toho seriálu. So they were not very. Takže se jim to tak moc. Takže nelíbilo. But I've been very fortunate and grateful with the success and attention that I got from Sandokan in Europe because it opened so many doors for me. Mm-hmm. It opened so many possibilities for me. When I went to Los Angeles, I did not have to fill gas in cars and wait on tables. I could live a life of dignity while waiting for the roles to come, and it changed my life. Mm-hmm. So. Jsem velice vděčný za Sandokana, bylo to pro mě opravdu velké štěstí, protože vlastně potom, když jsem se přesunul do Los Angeles, tak už jsem nemusel tankovat auta, nemusel jsem servírovat jako číšník a mohl jsem rovnou vstoupit vlastně do hereckých rolí. A vy jste viděl Sandokana? Sandokan jsem, jo, viděl jsem to stíle rovná. Jo? No, aby jsem viděl, jak to vypadal tenkrát. Fakt? Success doesn't come just because you're a good actor. You have to be given the right vehicle, the right role. Mm-hmm. And it's a role that came to me and I did the audition for it and I got the role and everything followed from there. So it is somebody up there likes me and I was fortunate to get the role. Měl jsem velké štěstí, že jsem tuto roli dostal, protože ono to není tak, že jste dobrý herec a okamžitě prostě budete úspěšný. Takže on měl to štěstí, že vlastně udělal kompar, že vlastně absolvoval to, obsadil ho do té role. A nastartovalo to jeho kariéru, takže děkuje někomu tam nahoře. Indický přístup, no. Z Indian Approach. To je ten indický přístup? Ano. No, jako v čem je to indický? Na indický. Čím je to na indický nebo indický? Ne, ale čím je to indický čím přístup? Čím je to indický? Je, on skutečně je výkonný herec. A všechno, všechny vešky, který to cení, prostě dá tomu Bohu. Je to, on to udělal za sebou herec. Ale to my tady všichni tak děláme. Ne, tady se dělá každý takhle. Já jsem herec. Co já dělám? Já jsem všechno, co jsem hrál, dal Bohu a na tričku mě nikdo nenosil. No? Jsem prosil Boha, ať už jsem na triku a nic. Právě, to je ono. Prosil si, když jsi to potřeboval, ale kdyby si jen tak si nikdy neprosil, tak on by ti poznal, že potřebuje tričko na s tím, co on by ti dal? No. Já se bojím, že Pambu má radši Indy než Čechy. No, mezi tím je Himalaj velký. Mezi tím je velký Himalaj. Jo, když jsme u toho, jak byste se naučil česky? Tak? Jo, já si mám kamarády jako ty, víš, který mají dobrý česky, tak oni mi to naučili. Vykání jste ještě neprobírali asi. Pardon. Já jsem, pane Bedy, někde četl, že jste před premiérou dokonce, před premiérou v Itálii nějakého filmu, musel utíkat před ctitelkama po střechách automobilů. He read that before a premiere in of some film in Italy, you had to run away from your admiring women on the cars, that you actually had to run away. Is that true? It wasn't before a premiere. Nebylo to před premiérou. Takhle to bylo běžný. It was every day. But if it was a premiere, I would run into the theater and make them follow me. Ale byla to premiéra, kde jsem běžel do kina, oni běželi za mnou. To si neumím představit. This was a book signing in a big department store. And so many people entered the building, I was asked to leave the building. And when I left the building, my security guards also left me. So I had to literally run across the tops of cars to save my life. Byla to autogramiáda v obchodním domě, kde se naskládalo tolik lidí, že musel opustit budovu, ale v tu chvíli ho opustila i ochranka, okay. Takže musel utíkat opravdu po těch autech. Ještě mi řekněte, tak když dneska žijete i v Indii, Bombay. So today you live in Bombay? Yes. Tam Sandokana znají taky? Do they know Sandokan there?
In India, it was just, you know, the government of India at that time had no money to buy foreign films. Aha. V té době si indická vláda nemohla dovolit kupovat cizí filmy. It was never shown properly in India. Nikdy to nepromítali správně. But now I have acquired the Indian rights and I'm going to dub it into the Indian languages and release it in India. Aha, a teďka jsem si zakoupil práva pro Indii a budu to vlastně dubovat do hindštiny a bude se to promítat tam. Better late than never. Lepší pozdě než nikdy. Pardon, a vy to budete dubovat do hindštiny? Do hinštiny. Hinštiny. Takže přiložte mi něco do hinštiny, ať s panem Berim taky promluvím v jeho rodní řeči. No, tak třeba já bych si vymyslel tu větu, jo? Takže třeba tak, jak se vede, pane Bedi? How are you doing? Kya hal hai, Bedi ji? No, tak musíme se dívat na něj. Já si myslím, že to hosti ty řekneš jemu. No, tak já to řeknu. Dobře, tak já to řeknu. No. Kya hal hai aapke, Bedi ji? Khairiyat sahab, khairiyat. No, tak člověk, to přeložte zpátky, co? Zpátky, tak jo. Harriet to je něco jako, je to boží míra, jako je to, jak myslíte? To boží míra? Ne. Všechno, boží milost. Mám boží milost. Kam chodíš na tu češtinu? To neregnu. No to nepřekládá, já myslím. Ta profesorka by mi vyhodila. Já myslím, ty jak? To neregnu. Dobře, tak dáme nějakou jednodušku. Tak tohle ještě nemůžeš. Pan Berry vám to tady překladil. Pan Berry to překladil? Přeložil vám to do italštiny, tuta beno. Ale co? To, co vlastně řekl. To by nám to překladá do italštiny. Říkám, že to je tak složitý. No složitý to není, ale nepřeložil jste to, tak on nám to přeložil do italštiny, tuta beno. Boží milost. A já jsem o milosti vůbec neměl. No? Jak já jsem řekl, jak se vede, pane Berry? Ne, je gere, kerie to jak se vede, pane Berry? Já jsem to zrovna povídal. Jak se vede, pane Berry? Teď to přelož. Kya hal hai, kaise aapke, kaise? A teď mi přeložíš, co řekne pan Berry? Kya hal hai aapke? Hinštinu. Kerie to je bohut ačče. Bohut ačče, kerie. Velmi dobře. Vy to neřekeš to? Ale to už ne. Vy to neřekeš. Jinak. Tak já ti dám těžší větu. No, prý často vystupujete jako porotce v soutěžích Miss. Jak se vám to líbí? On se nevystupuje jako Miss. Ale vystupuje, no. Zeptej se ho. Jako na Miss, světový Miss? On jako porotce vystupuje v soutěžích Miss. To ani nevím, no to. Ale to nemusíš, jenom to překládat. Překládat, no. To je jedno, co ty víš. Překládej tady. Pardon. Víš, že Sundarika, jo, čempionci po Reji je. Teď já to nemůžu kontrolovat. Usme aap referee ki tarah se hain. Not Miss World. Ne, v hinštině. In Hindi. Miss World mein nahi, Vishwa Sundari mein nahi, lekin Miss Italia ke judge tha main. On je to v italské, jo, soutěž tam je po Rusku. To není, Miss World. On říkal, že to není, mezinárodní, to je jenom italský. Že jenom italský? Ano, jsou italský soutěž. Tak... A kdo vám... Počkej, já jsem se neptal! Já jsem půl, co jsem si... Já jsem neptal! Ty jsi půl, druhá půlka. Proč? Ty jsi neřekl druhou půlku? Druhou půlku ještě ne. Pardon, on to dělá hodinu, no tak se... Se ptá po půl větách. क्यों आपने ऐसा सोचा कि आप इटली की जो इटली की जो सुंदरी है उसमें आप रेफरी बनेंगे मैं बना था मैं जज था क्यों उसने मुझे बुलाया मैं आ गया जज बना फिर आप उधर आए नहीं कोई तो नो उन्हीं मु पोजवाली अब प्रथम तंबिल तो तो Ježiš, ty ho rozdrážíš, člověk. Ne. Jsi si vzal na to Inda, aby jsme se tady nedopustili nějakého fopa, ty mě ho rozdrážíš. And you're creating the fopa by speaking. Tady ba dolbe, že nám. Ale, ano. Tak to jsou indické soutěže, Miss? Zas, radši to překladejte anglicky, protože já nevím, co mluvím. Indian Miss Beauty Contest? Jo. Ano? Já. And we have. Jsme spadli do němčiny, nebo co? Yes. And we have two Miss Worlds, three Miss Worlds in the last 3 years, in the last 5 years. A máme tři světové misky za poslední 4 roky. One, no, tak to jde dobře. That's great. Přelož to. No, tak to jde dobře. No. Yes, yes. Welcome back. Jak dlouho ty tady žiješ? Já? Už 18 let. 18 let? Čili ty jsi na jazyky nadaný asi jako já?
To bych si neřekl. To bych si neřekl? Proč ne? Protože ty to mluvíš česky jak krásně. Že no česky mluvím já dobře. No to je kvůli tomu. Teď se něco zeptej, jak to není ostuda. Dej svá nějakou takovou... A to můžu už vymyslet? No, můžeš tohle vymyslet. Ale takovou typicky indickou otázku. Typickou indickou. No ale neřekni, řekni. Když to můj, tak mi to nech. Bo... No tak dobře, tak ať je to. A v Bharat mé, jo, bharatiye filmo ke andar, itne zyada kyun nahi aate hain? Já jsem se ptal, proč on není moc ve indickým, jako hindský mluvící filmech. Aha, tak dobře. No, tak aby si to... Čunky, mám amerikan filmy kerta, mám italian filmy kerta, or kabhi kabhi indian filmy kerta. Protože většina jsem ve americkým a evropským, tak ve indickým. Já ti přestávám důvěřovat. Ale... Jan, a question. On se vás chce zeptat na otázku. Ano, taky, tak teď počkej, bude se ptát pan Bedi. Would you prefer to sing and dance in a Bollywood film or be a villain in a Bond film? Co byste radši? Radši byste tancoval a zpíval v bollywoodském filmu nebo hrál zlosyna v Bondovce? To je těžká otázka. Všimni si, jak jsem zbořil? No, to je úžasný. Možná by převážil ten Hollywood. You prefer Hollywood. Je to možný, nemůžu to vyloučit. We cannot guarantee. I think he's choosing the Bond film because of the girls. Vy chcete tu Bondovku kvůli těm dívkám? Ne, já už jsem na dívky rezignoval. He's resigned on the topic of girls. Why is that? To mám indický kamarád. Chytrý muž. Já bych si trošku pohnul. Co bys mě doporučil ještě, abych se zeptal teda, když máme tak vzácnýho hosta? Ptát se jemu, že on má jméno Bedi a nemá turban. No je to divný, ale... Proč, když se jmenujete Bedi? Jo, to je turban, Bedi? Ne, on když on se jmenuje Bedi, tak... Ale proč se ptáš, že nemá turban, když se jmenuje Bedi? Jakou to má souvislost? No, to má souvislost. A jakou? To si zeptej, on ti to řekne. Chtěl bych se zeptat, pane Bedi, když se jmenujete Bedi, proč nemáte turban? Jsem zvědavý, jo? Jsem našponovaný. It's actually a very intelligent question. Je to velice inteligentní otázka. No! Because my family, my father's side of the family, is descended from the Sikh, the founder of the Sikh religion. Takže protože z mojí tatínkové strany jsme vlastně naši předkové pocházejí ze zakladatele Sikhů. And all the Sikhs wear turbans and they have beards. A všichni Sikhové mají turbany a mají i fousy. But the reason that I don't wear a turban já to nenosím proto. Is because my father didn't wear a turban and his father didn't wear a turban. And there was one branch of the family that didn't accept this turban and beard because that rule was made by a guru who was much later. Aha. Takže já ho nenosím, protože ho nenosil ani můj tatínek, ani můj dědeček, protože patříme k odvětví, která vlastně toto nepřijímá, tento turban. So a little stačí complicated, to? But... Je to komplikované, ale... Yeah, no, jestli on to pochopí, to nevím. Já to chápu velmi. I understand. Besides, it's cooler. Ale vypadá to i líp. Vypadá, sometimes. Yeah. No, pušně ho ten turban, kde ho je? Já už jsem si vyvětral hlavu. No, tak to už můžeš, no, zase. I'm going to try it again. No, ale já jsem četl, že váš pan otec byl nějaký guru. Můžete zopakovat otázku? Že pan otec, pana Bediho, byl guru nějaký. I read that your father was a guru. He was a guru, he was a very independent thinker. Byl guru, and, byl velice svobodnomyslný člověk. And had a major following in Italy. But if Jan continues like this, he could be a guru too. A měl hodno mnoho následníků v Itálii, ale jestli takhle budete pokračovat, to by se to vám to taky mohlo podařit. Já doufám. I hope. To víte, my tady nemáme takový výběr. People like, we don't have that much choice here, like there are no Sandokans. Bereme, co přijde. We take what is here. Takovým Sandokanem na tenhle měsíc.
There's in every country. Pardon. He's only Sandokan for this month, so. Je tamhle Jirka Macháček. There's also another, here's the other. Z toho vidí pan Bedi, jak jsme na tom. So you can see how it is here. What I see here is a man who is highly popular, as popular as Sam Rukan, and if he ever decided to be a guru, he would have a massive following. Ale já tady vidím člověka, který je velice známý a hodně známý, a kdybyste se jednou rozhodl být Sam Rukan a guru, tak byste měl velké, hodně následovníků. Indie. In India or here? Here. Tady. Tady. Kabir Bedi! Trackfoot. A Sangita Skrestová. A dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanu. Buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek. A uvolněte se, prosím. Je každé zasnoubení tak závažné, na který přichází pocit, že ztrácí svobodu. Sex ve městě. Za chvíli.